připadá, že to víc rozdělilo lidi, než spojilo. Svým způsobem, jak prostě každý sedí teda na prděli před tím svým terminálem a domlouvají se teda různě, ale aby se něco udělalo, tak stejně musí jít do ulic. To se jako nějak jinak neudělá, než jít do ulic. Podívejte se na ty revoluce v Egyptu. To je krásný studovat, já to studoval dohromady, to je úplně fascinující, mimochodem se studentama dohromady, protože jsem říkal, vidíte, to je perfektní, zrovna vidíme revoluci, tak si hned budeme na tom cvičit prostě. Performance. Oni tvrdili, že je to přes Facebook, ale je to pitomost. Nebylo. Ten Facebook rozhodil nějaké informace, ale v zápětí na to vláda zrušila internet. No, ale to vůbec nezastavilo tu revoluci. To prostě jelo dál. Protože tam ty lidi prostě ještě furt jsou jakoby horizontálně spojení. A nie je to tak, že internet v istom zmysle může spájať ľudí, ktorí by sa inak v živote nestretli, tým pádom ten potenciál, že urobia nejaký prúser pre nejaký štát? No, skrzovo internet sa v živote nestretli. Neviem, a ten Facebook, ja úplne plne souhlasím s tým Assange, ktorý nedávno dělal interview přesně na toho Facebooku. Já jsem si říkal, to přesně s tebou souhlasím, to mám úplně ten samý pocit. On povídá, to je v podstatě sen všech estebáků světa. Prostě. A je to naprostá pitomost se tam prostě vyblít všechny svoje názory a plány a co dělat, protože to je přesně to, že jim zadarmo dáváte úplně všechno, co oni by jinak pracně museli zjišťovat. Jako nálady obyvatelstva, kde se to začíná radikalizovat a tak. Protože pak oni můžou, ve té revoluci vždycky asi záleží na tom, kdo má nejvíc informací a kdo první udělá nějaký krok. Jo. No a když máš moc a policie a víš, co už to ten tvůj nepřítel chystá, no tak to vždycky vyhraješ a potlačíš. No. Proč potom používáš například právě ten Facebook a internet, že... Já jsem se tam dal, protože studenti se kechtali, že tam nejsem, nebo hodně, že jsem tam přihlásil, ale koukni se tam, tam jsem dal asi 3 příspěvky. Já jsem si vědomý, večer mě otěsno hlídka. Já z toho mám prostě instinktivně, pocit jako, že prostě tam, já tam budu říkat nějakým estebákům americkým, co si myslím. No, já mám z toho jako blbý pocit, z toho pustu. Ale to asi mám, že já musel skoordinovat nějaké spoštěvky, které jsou prostě konačně organizované, tak V té egyptské revoluci jim vypnuli internet, ale jo, kdyby vypnuli internet v Americe, tak se neudělá nic. Vůbec nic. Jako, a oni vypnuli internet a mobily a takovýhle, tak s tím nefungovalo. Oni měli prostě lidi, kteří běhali prostě se zprávama z jednoho města na druhou a tak dále, to už si vybudovali. A to ty nefungovalo v Americe. Jak je tam individualistická, atomizovaná společnost, to prostě nefungovalo. Právě minulý jeseň prekriasali ten zákon, že či bude americká vláda schopná cenzurovat stránky webové. A hovoril sa o konci slobodného internetu v Amerike. Lebo to spela Austrália a ešte neviem, aký štát, neviem, ako to dopadlo. No, to oni prodiskutujou. V podstatě nedávno americká vláda řekla, že si vyměňuje právo vypnout internet. Když to tam hlavou, tak internet je jakási rozplyzlá sociální síť, která má nějaké uzly. Ne? Jak to vypnout? Podle mě Amici to mají vymakaný, takže někde prostě ten vypínač je. Jo? Na hodom a potomku už. A to je presne aj tento systém, že človek musí udávať
kde má trvalé bydlisko, prechodné bydlisko.